Jeden zkusíme to tak jako tak. My bychom tady potřebovali udělat takovou uličku. Uprostřed tady takovou uličku. Víte? Tahle ulička vyvolává kolikrát na festivalech a jiných různých eseticích velikou euforii a nadšení. Jestli pak víte proč, je to tím, že ti, co stojí na levé straně, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí na pravé straně. A ty, co stojí na pravé straně, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí na straně levé. Přátelé, kamarádi, celé je to na povel a varování ministerstva zdravotnictví zní, že je to kapík nebezpečný, proto bychom prosili malé děti a těhotné ženy až do druhé řady. Nepřehánějte to. To je pravda, prejde pro dámy, se bys to ještě nešlo. Takže jsme připraveni! Počkej, kurva! Husiky, jste připraveni! Thank you.
Eście! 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 Tak nie mam zahrajeme teda ještě další píseň. Ale už bude poslední. A když jsme to rozesvaní, tak si ji dáte s námi. Minimálně na začátku. To jistě budete znát všichni z vašich mateřských škol, ti opožděnější ze základních škol. A se tady na gymnáziu se zpívá. Možná i z jeslí. Přátelé, kamarádi, na rozloučenou zapějíme sobě píseň, která nám vnese do duší radost, klid